na kopci Vysoká, pod námi se nachází stejnojmenná obec. Když se z obce Vysoká vydáte po zelené turistické značce do kopce, vstoupíte do lesa a rozprostře se před vámi torzo bývalého barokního letohrádku s kaplí svatého Jana Křtitele, kterému se přezdívalo Belveder. Na tomto nejvyšším bodě kopce ho nechal vystavět v letech 1695 až 97 František Antonín Špork. Barokní letohrádek je dílem Giovanni Battisti Alprandiho, který pracoval ve službách Františka Antonína Šporka. A Belveder na Vysoké je tak první vlastní stavbou tohoto pozdějšího velikána vrcholného baroka v Čechách. Peníze na stavbu, která vyšla na 1400 dukátů, získal František Antonín Špork za velmi pikantních okolností. V Karlových Varech je vyhrál v kartách nad saským kurfiřtem Friedrichem Augustem. Historie letohrádku netrvala příliš dlouho. Relativně brzy hrabě Špork prodal letohrádek novému majiteli, který o stavbu nejevil příliš velký zájem. A poslední mniši správci z Vysoké odešli zhruba po 100 letech. 30. dubna v roce 1834 byla stavba zasažena bleskem, vyhořela a nebyla již nikdy obnovena. Na Vysoké se jedná o unikátní spojení zdánlivě protichůdných funkcí v jedné stavbě – letohrádku, kaple, poustevny a místa pro konání opulentních barokních slavností. Jádro stavby tvoří jednopatrová čtvercová budova se skosenými rohy, krytá původně vysokou osmibokou střechou s věžičkou. Oktogram, tedy osmiúhelník, je symbolem překonání pomyslného času. Osvobodíme-li se od času, osvobodíme se i od strachu ze smrti. V tomto symbolu je skryto 8 magických trojúhelníků. 8 paprsků a 8 trojúhelníků představuje energie 4 přírodních živlů. Vody, země, vzduchu a ohně. Uzavřeme-li do kruhu těchto 8 magických paprsků, vytvoříme prastarý pohanský symbol – sluneční kolo. Kaple svatého Jana Křtitele, kuchyně a sklep se nacházely v přízemí. Do letohrádku se vcházelo ze 3 světových stran mimo východu a za předsíněmi upravenými na způsob krápníkových jeskyní byla kaple se sochou svatého Jana Křtitele, nad kterou viselo slunce jako baldachín, z něhož proudila voda. V prvním patře byl velký sál a 4 pokoje určené pro pobyt hraběte. Věžička na střeše sloužila jako rozhledna. Před hlavním vchodem byly vybudovány 2 budovy poustevny, určené pro pobyt mnichů, kteří měli o areál pečovat. Kaple byla otevřena v roce 1697 a na svatého Jana Křtitele byla vysvěcena. Byla to na tehdejší dobu velká sláva. Pověsti vypráví, že zde dokonce v kašně, která byla uvnitř kaple, teklo víno, že se zde pekly voly, husy, slepice a hrabě Špork dokonce na počest této události nechal vyrazit pamětní mince. Dnes zde najdete zachovalé monumentální obvodové zdi. Tento osmiúhelníkový půdorys láká nevšedním až romantickým charakterem. Tajemný menhir v blízkosti letohrádku není původní, jak by se mohlo zdát, ale byl vyzdvižen z údolí říčky Vrchlice a zde vztyčen. Ve spojení s krásným vzrostlým bukem má schopnost léčit pohybový aparát. V blízkosti letohrádku se nachází i rozhledna Vysoká, která zároveň slouží jako telekomunikační věž. Vyhlídková plošina rozhledny je ve výšce 40 metrů a vede na ní 144 schodů. Při dobré viditelnosti je odtud výhled po celém středním a východním Polabí, bývají viditelné i Krkonoše či Ještěd. K rozhledně můžete dojet autem po polní cestě z obce Mezholezy. Pokud chcete výhled spojit i s pěším výstupem, můžete vyšlápnout z obce Vysoká anebo Miskovice.